Dnešní operace proběhla v pohodě. V pacientovi jsme nezapomněli. Žádné nástroje. Kde je sestřička? Jak se říká mužské smrtelné choroby na sedm? Rýmička. Potkají se dvě žížaly a jedna povídá: Hele, kde máš starého? Ale kluci ho vytáhli na ryby. Pepo. Kouří tvý koně? Mí koně? Ne. Aha, tak ti ho řístáj. Učitel povídá. Honzo, vyjmenuj mi alespoň tři zvířata žijící v Africe. Prosím, slon a, a dvě žirafy. Kolik lesbiček? Je potřeba k výměně žárovky? Tři. Jedna ji vymění, a další dvě se budou bavit o tom, že šroubuje mnohem lépe než muži. Mami, nemáš náhodou deset korun pro starého a chudého pána? Je, to je od tebe milé. A kde pak je? Stojí tamhle na rohu, prodává zmrzlinu. Baví se dvě ženy hledala se muže, který je hezký, milý, citlivý, pozorný a rostomilý. A našla jsem ho. Fakt? A měl vůbec nějaký problém? Jo, už měl jinýho muže. Blondýnka pročítá televizní seznam a najednou si hlasitě prdne. Ale no tak, nelibějí, okřikne maminka. Já za to nemůžu, Tady píšou, uvolněte se prosím. Chlápek s velkým břichem stojí před materskou školkou. Z okna se vykloní mladá učitelka a ptá se. Čekáte dítě? Ne, to mám z piva. Pane doktore, já mám hrozný strach. Je to moje první operace. Vím, jak vám je. Moje také. Políbil jsem jakousi žábu a ta se hned proměnila na krásnou princeznu. A co já s ní teď mám dělat? Stěžuje si žabák. Letí letadlo a pilot přijímá hlášení z letiště. Udejte prosím svoji výšku a polohu. 180 cm první sedadlo. Americký turista stojí před Eiffelovou věží a nadšeně si ji prohlíží. Potom zastaví okolo jdoucího a povídá, fakt nádherná věž, kolik barelů nafty denně vytěží. Mrkněte taky na náš nový YouTube kanál, jak dobře znáš, kde zjistíte, jak dobře znáte Harryho potra, zeměpis a v budoucnu bude přibývat plno dalších věcí. Doktor říká pacientovi, mám pro vás jednu zprávu, ta noha nebude muset do sádry. Opravdu? No tak to je skvělé. Jak se to vezme? Uřízneme ji. Blondína řídí auto a stěžuje si vedle sedícímu manželovi. Sleduješ ty neukázněné chodce? Pořád se mi pletou do cesty. Nic si z toho nedělej. Uklidni se a hlavně sjeď z toho chodníku. Tati, prosím tě, je Bolívie v Evropě? ptá se policistů syn svého otce. Neotravuj mě s takovýma blbostma. Od čeho máš učitelku matiky? Šla babička s Pepíčkem do kadeřnictví a cestou domů babička říká Pepíčku, že už nevypadám jako babička. Ne, ne, jako dědeček. Potká policista blondínku se psem. A přísněji kárá: Slečno, jak to, že ten pes nemá košík? Ale my nejdeme nakupovat.